Co je? Co se děje? Kontrola. To je všechno? Všechno. A co je v těch bednách? Taky kuřata, ale taky... Na to se podíváme potom. A kde pak máme sklad? Vzadu, kde by byl. Seberte i z toho auta a odneste to dovnitř. Takže máte tady přebytek 55 kilo. Splíst jsem se nemohl. Je to prosím pěkně počítaný třikrát. Ale paní vedoucí, prosím vás, nechte toho. Takový mladej člověk by řekl, že budete mít pochopení. Ale jo, teď já vás chápu, paní vedoucí, nemějte strach. Ale musíte taky chápat mě. Takže tady to máme hotový, tam vedle jsme to taky všechno zapsali. Myslíš, že oni ví? Sakra. Teď mě budeme muset dát znovu. Počkej. Ale co to vidím? Koukám, že máte to sáčko tady celý špinavý. Ale to nechte dovolíte, být. Ale já vám to... Vyčistím, já mám vzadu benzín. No tak dobře, když jinak nedáte. Dej mu radši dvě. Ale to už bude mít tři. Tak já mu tu jednu vemu. Co tady stojíte? Ty kuřata zmizejí, než odejdu. Samozřejmě, samozřejmě. Paní vedoucí? Pojďte sem, pojďte mi to podepsat. Za ty účtenky dostanete kárný. No, a s těma kuřatama... Doufám, že z toho nic nebudete dělat. To ještě uvidíme. Tady to podepíšte.